Dobrý večer, ahoj. Vás vítám na dnešním setkání ve středisku Unixových technologií. Dneska to bude na téma OpenVRT. Neslyšlo se nás moc, slyšel jsem, že víc nás je u kamer než tady na místě, ale aspoň něco. Konec konců je svátek, 8:15 večer, tak aspoň takhle. Bude to takový hodně pro začátečníky dneska, spíš takový pro lidi, kteří by s OpenVRT si chtěli začít hrát, ale ještě neměli čas a prostor. Tak možná by pro začátek byla dobrá otázka, kdo z vás už s OpenVRT něco dělal nebo o něm aspoň slyšel? Slyšel nebo dělal? Tak jo, tak aspoň nějaký povědomí. Takhle z patra zvládli byste se rozmyslet, co máte doma vůbec za router? Jaký je to model? Nebo ani ne? Krťte hlavou třeba. Nějaký straight bar. Takže to vychází po tom vertečko. Aha. No. Tak ten důvod, proč hodně lidí, nebo proč byste si OpenVRT nainstalovat mohli, je určitě ten, že v routerech je obsažený nějaký firmware od výrobce a ten dost často obsahuje nějaký chyby, dejme tomu chyby, dost často i nějaký dejme tomu záměrně implementovaný backdoory. Jakože když máte na vašem routeru veřejnou IP adresu, tak je dost možný na nějakém vysokém portu najít otevřený telnet bez jakýhokoliv hesla a tak dále. Je možný se tam připojit, což určitě nikdo z vás nechce. Nebo jestli jste v nedávné době zaznamenali takovou tu kauzu kolem DSL modemu, u kterých šlo změnit nastavení DNSek a tím potom na ty připojené stanice vlastně deployovat nějaký vir skrze nějaký update flash a cosi kdesi. To jsou prostě věci, které ideálně na svým zařízení mít nechcete. A jedním z řešení, jak toho dosáhnout, je vyštípat odtamtud ten software výrobce a nahrát tam třeba OpenVRT. Pokud jste o OpenVRT ještě moc neslyšeli, tak jenom tak jako takový zhrnutí pro začátek. Je to Linuxová distribuce pro embedded zařízení. V naprosté většině případů jsou to Soho routery, ale najdete tam i hromadu jiných krabiček, třeba NASy nějaký jsou tam a tak dále, nebo různý takový ty Pogo Plug krabičky, jestli jste k ním někdy přišli, to je takový ten větší adaptér, co strčíte do zásuvky a z něho trčí už jenom Ethernet a USBčka. Do toho jde taky OpenVRT nahrát a tak dále. V souvislosti s OpenVRT mluvíme taky spíš o frameworku, než o nějaké standardní Linuxové distribuci, protože v naprosté většině případů si asi stáhnete nějaký binární balíčky a nainstalujete si je do svého zařízení, ale OpenVRT je samozřejmě možný stáhnout ve formě zdrojových kódů, ale co víc, je k tomu takový hrozně pěkný konfigurátor, ve kterém si můžete naklikat, jaký chcete třeba výchozí balíčky v té svoji instalaci mít, jestli tam chcete mít zaplou podporu pro takový ty, jak se to jmenuje, NLS, že tam budete mít podporu třeba pro český znaky a tak dál, která tam standardně není, protože ty routery jsou hodně slaboučký zařízení s málo pamětma, si ještě povíme. Takže z toho důvodu framework je možný to velmi snadno modifikovat. Taková zajímavost a drobnost, zajímavost natáčení, když jsme nějak ohýbali OpenVRT pro naše použití na Turisu, neexistuje žádná zaštiťující organizace. Vzniklo to jako fanouškovský projekt. Jestli znáte tenhle ten modrý router, co tam je? Někdo? Ne? Je to Linksys VRT 54G, dneska už 11 let starý zařízení. A tohleto zařízení se v roce 2003 dostalo do rukou lidem ze seattlewireless.net. To je taková skupina lidí, něco podobného jako tady naše CZ Free. A ty zjistili, že v tomhletom zařízení běží Linux, což považovali za super, protože by se jim to strašně hodilo v tom, že by měli levné zařízení, které jsou schopné snadno modifikovat ten software, co v něm běží, a používat to v rámci té svojí CZ Free sítě. No, ale záhy zjistili, že to není až tak snadný, protože sice v tom Linux běží, ale Linksys tehdy porušoval GPL a neuveřejňoval zdrojové kódy. Takže na něj tak dlouho hrozili, až Linksys zdrojové kódy uveřejnil
A vlastně tenhle ten codebase se stal základem pro budoucí OpenVRT. V roce 2004, o rok později, vznikla webová stránka. V loni vyšla poslední stabilní... tam mám pěknou blbost, jak jsem to přepisoval, za to se omlouvám. V roce 2013 vyšla Attitude Adjustment. Po dlouhé době nová verze, která přinesla velkou revoluci, protože už tam byl trojkový kernel, ne 2.6 a tak. Oni i ty zařízení, na kterých to běží, začaly být silnější. Dneska už routery mají třeba 700 MHz, procesor 32 MB, 128 MB a tak dál. Takže už to bylo proveditelné a je to asi tak pár týdnů, možná už i měsíců, ale ne moc, co vyšla nová verze Barrier Breaker. Tam ta přidává zase nějakou kompletnější podporu šestky, jde si tam nějak jako víc hrát, že můžete mít nějakou running konfiguraci a nějakou jinou, s kterou si hrajete a případně pokud si uříznete větev, tak by mělo být nějak snadný se vrátit k tomu funkčnímu předchozímu nastavení. A do konce roku by měla být nová verze, která se bude jmenovat Chaos Calmer. Tam by měl být pravděpodobně kernel 3.14 a co tam bude za další novinky, to se ještě tak jako rodí. Zároveň i s tím datem, pokud se těšíte, jakože byste si počkali třeba do Vánoc na nový stabilní vydání a to si až potom flashli, já bych rád varoval před tím, protože ty vývojáři OpenVRT tak občas ty svoje věci vaří trošku pod pokličkou a ty data většinou bývají hodně, hodně orientační. Takže doufejme, že to vyjde brzo, ale úplně bych na to nespolíhal. A pokud by vás zajímalo, od čeho odvozují ty názvy, u Ubuntu je to vždycky nějaký zvíře a mají první dvě písmena stejný, jo, a tak. V případě OpenVRT je to docela vtipný. Možná vám napovím, když vám řeknu, že se předposlední verze, kterou tady nemám napsanou, jmenovala Kamikaze. Jsou to tedy všechno drinky nějaký, alkoholický. Takže a když si to OpenVRT naflešnete do svého zařízení a přihlásíte se tam poprvé telnetem, tak jako message of the day na vás vykoukne návod, jak si ten drink umíchat. Tak to je jenom takový jako pro pobavení. Možná, Oskar, jste mluvili o nějakých těch release party, tak by to byl takový dobrý tip, jako co by se tam dalo pít. já jsem tady tak jako zhrnul, jak se to vlastně vyvinulo s tím OpenVRT. Nevím, nakolik vás to odradilo nebo přitáhlo, ale hodně lidí mi řeklo, jako, že si jo, prostě tady před 10 lety jako vzali ten Linksys, teď museli nějakou dobu lámat z toho Linksysu to, ty zdrojové kódy a tak dál. A je toho běh na dlouhou trať, teď než se to jako naportuje, že musíte občas připsat nějaký driver do Linuxu a tak podobně. A přitom těch modelů routerů jsou v e-shopech stovky možná. A hrozně rychle se to mění, jako má to vůbec smysl tomu věnovat nějaký čas. Tak já bych na to odpověděl tímhletím slidem. Dneska už VRT 54G neseženete, ten router, který to všechno začal. Ale ještě loni jsem ho viděl na jednom e-shopu za 1494 korun. To znamená, jako 10 let byl na trhu a ještě i ten poslední rok po 10 letech se prodával za naprosto přemrštěnou cenu. Protože hodně lidí si navyklo považovat to za takový jako etalon. Přitom už dávno jako nedostačoval. Loni, kdy už kolem bylo hromadu vyspělejší konkurence, tak tady tohleto zařízení mělo neustále, tuším, 200 MHz MIPSík a 16 MB RAMky a asi 4 MB flashky a tak dále. No už jenom, jako když zaostříte tady, tak umí to 802.11 B a G, tím, co dneska už těch písmen kolem toho máme hromadu. Tak, proč byste OpenVRT měli chtít, pokud jsem vás nenadchl ještě doteď? Tak zaprvé je to otevřený a bezpečný systém, to už jsem řekl, je možný si zdáhnout zdrojové kódy, takže jakýhokoliv jiného open source projektu máte možnost jako se přesvědčit o tom, co tam všechno vlastně nahráváte do toho svého zařízení, takže doufejme, že se nemůže stát jako nic podobného jako v případě těch softwarů od výrobců, že by tam byl nějak záměrně někde otevřený nějaký port a tak podobně, nebo po nějakém port knockingu, že by se otevřel. A další důvod, proč byste to měli chtít, je, že je to snadno rozšířitelný. Je tam balíčko,
správce balíčků OPKG. Je to velmi podobný dev balíčkům, to s čím zachází. Takže můžete si na svůj router, pokud to nějak jako ještě bude schopen utáhnout, nainstalovat, dejme tomu Sambu, pokud tam máte USBčko, sdílet nějaký soubory, tiskárny, cokoliv vás napadne, cokoliv provozujete na nějakým svým malým serveríku, tak můžete provozovat i na OpenVRT. Dost často tak to rozšíření není jenom po softwarové stránce, nebo se nenabízí jenom po softwarové stránce, ale pokud to zařízení rozlousknete, otevřete krabičku, tak někdy můžete spozorovat, že na té desce jsou různý jako neosazený konektory a tak. A ve spojení potom s Googlem a s Wiki projektu OpenVRT je možný najít návody, jak si třeba do routeru naopak ty USB konektor přidělat, pokud tam není. A různý takovýhle i drastičtější úpravy. Já tady mám obrázek jedné, takové mojí oblíbené, kdy jakýsi partizán otevřel svůj router a nenašel ani tu neosazenou plošku pro to USBčko, ale věděl, že ten procesor má v sobě USB řadič. No tak to by byla prostě hrozná škoda toho nevyužít, že jo? Pardon. A takže on si zjistil, na který piny jsou to USB, ty datové linky. No a prostě nějakým šmirglem, šroubovákem tak dlouho trbal to pouzdro toho procesoru, až se protrbal k těm nožičkám a připájil tam takhle dva drátky, přidal tady k tomu nějakou elektrikářskou bižuterii a naloudoval modul kernelovský a USB začalo fungovat. A takovýhle podobných jako bejkáren tam můžete najít hromadu. A například, když budete ten svůj router nějak upravovat, tak dost často narazíte třeba na takovou nepříjemnost, že téměř žádný router na trhu nemá RTC, nemá hodiny. Takže vy, když ho odpojíte od napájení, tak on si zase myslí, že je rok 70 nebo v lepším případě 2000. Ale to furt není dost přesný, že? Takže takovou oblíbenou úpravou je najít si tam třeba i20 sběrnici na procesoru a připájet si k tomu RTC čip, který vám bude držet ty hodiny a tak dále. No, doufám, že už jsem vám o těch hardwareových věcech řekl dost, abych jsem vám mohl říct ten poslední bod. S routerem si jde krásně hrát a to je jeden z důvodů, proč si tam toho OpenVRT taky můžete dát. A dost často tyhle ty routříky potom slouží jako základní jako mozek pro různé robotické projekty a tak dál. Je to nejlevnější router, koupíte kolem 500, na kterým to docela solidně běží. A to je docela levný jako pro různé tady tyhle ty domácí hraní, nebo když to porovnáte s nějakýma profi řešeníma, třeba pro tu robotiku. Jestli už jsem vás nadchnul úplně, tak asi přijde zásadní otázka, co mám vlastně vůbec doma za zařízení a jestli ho OpenVRT podporuje. To může být docela těžká otázka, protože výrobci dost často nazývají ty zařízení velmi podobně, přestože uvnitř se skrývá úplně jiná deska. A nebo naopak pojmenovávají ty zařízení různýma názvama, balí to do různých plastových krabiček a vevnitř je neustále ta samá deska. K tomu prvnímu, kdy venkovní krabička je furt stejná, tak bych se zase vrátil k tomu Linksysu VRT 54G, kterýho vzniklo celkem 17 verzí, které se drobně lišily. Myslím si, že procesor byl použitý furt ten samý, ale jeden měl víc ramky, druhý míň, stejně tak s fleškou a tak dál. Pokud deska i krabička furt bude stejná, budete přesvědčeni, že váš router je podporovaný, tak dokonce i verze bootloaderu s tím může docela zamíchat. Může například jako jinak nastavovat ethernetový rozhraní, no a už potom zase máte problém, jako musí to být, ten instalační balíček musí být nějak rekonfigurovaný. Co většinou pomůže, je nějaké označení revize desky, ale to musíte to zařízení rozebrat a najít na tom nějaký identifikátor. Ale vůbec nejlepší start je, když se podíváte na Wiki projektu OpenVRT. Tady máte i celou cestu TOH/start. TOH je zkrátka Table of Hardware. Ta Wiki je trošku zmatená. Je to i dáno tím, že tam může přispívat úplně kdokoliv. A ta zmatenost v posledních dnech dosáhla svého vrcholu, kdy asi před týdnem tam někdo překlopil všechny obrázky na nějaký mirror
a ten nefunguje, takže celá Wiki je bez obrázků. A ještě než jsem sem jel, tak jsem se chtěl přesvědčit, jak je na tom teď, a zjistil jsem, že nefunguje vůbec. Takže doufejme, že to někdo brzo opraví a že to zase fungovat začne. A já vždycky kdykoliv takhle jako o OpenVRT mluvím, tak apeluju na všechny, kdo by měli nějaký grafomanský sklony a chtěli OpenVRT nějak pomoct, tak můžete začít právě tady, protože jestli OpenVRT něco opravdu potřebuje, tak je to dokumentace. Jako začátečník se v tom zorientovat, zvlášť pokud tam chcete něco vyvíjet, tak ty začátky jsou docela bolestivý. Hold vývojáři se řídí pravidlem, že jeden řádek kódu je lepší než 100 řádků z nějakého komentáře. Jak na instalaci? Nejsnazší je to skrze web. Já nevím, určitě jste někdy, doufám, aspoň aktualizovali firmware ve vašem zařízení, že jste si stáhli nějakou binárku od výrobce a většinou v tom konfiguračním rozhraní webovým je nějaká stránka, kam tu binárku naloadujete a ono si to chvíli přežvejká a nabutuje vám to s novou verzí. Tak takhle to dost často funguje i s OpenVRT. To se nevím, jestli vás to překvapuje nebo ne, ale dost často to dá dost práce, protože ty výrobci se snaží nějak ověřovat, že ten balíček je platný a že nenahráváte do toho routeru, dejme tomu nějaký PDF, který by se potom naflešlo do té flashky jeho interní a už by to nikdy nenaběhlo. Takže většinou tady tohle je potřeba zreverzovat, tenhle ten proces, aby to OpenVRT bylo schopný vyrábět balíčky, který ten updater sežere. Dost často se to daří, takže vám nic nebrání jít na downloads.openvrt.org. Potom nejčastěji do složky Barrier Breaker, což je současný stabilní vydání. Pak musíte vědět, do jaké nějaké takové branche to vaše zařízení náleží. Tohle všechno se dozvíte na té wiki. A nejčastěji si stáhnete tenhle ten soubor, který nějak označuje to vaše zařízení. Tohle je třeba zrovna pro tohleto. Věřím, že takhle to nikdo nepozná, ale je to TP-Link VDR 4900, taková docela jako slušnější router, co je na trhu. Má to, tuším, 700 MHz PowerPC procesor a nějakých 128 MB, tuším, a tak. Já nevím, já jsem si ho chtěl koupit, ale jste všechny vykoupili, už se nedávno nás koupit. No, on je nástupce teďka, ten Archer. Jo, Archer. Ten má ACčko. A jo, takže takhle to... Důležitý ještě, tam je těch souborů taková docela záplava, nikde to není moc vysvětlený, tak možná, pokud se do toho chcete vrhnout hned teď, tak jenom ve zkratce vybír, pokud chcete využít takhle tady tohleto rozhraní pro upgrade toho zařízení, update, tak vybírejte vždycky soubor, který má na konci squash.ps a factory. Factory znamená, že to budete updateovat skrze tohleto rozhraní a squash.ps vysvětlíme, dostaneme se k tomu potom dál, že je tam nějaká část read-only a read-write v tom routeru a tak dál. Někdy to skrze té webové rozhraní nejde, tak co potom? Potom dost často vede cesta do bootloaderu a naflašnete to skrze něj. To se hodí nejenom v případě, kdy se těm vývojářům nepodařilo reverzovat ten proces toho ověřování toho instalačního balíčku, ale stejně tak, pokud si s tím budete hrát až moc a podaří se vám třeba poškodit kernel nebo file system, nebo tam nahrajete něco špatného, nebo pokud vás to hraní přestane bavit a budete tam chtít nahrát zpátky firmware výrobce. Ty kroky se docela liší, zařízit kus od kusu, ale aspoň si to projedeme tak nějak jako obecně. Budete k tomu potřebovat určitě si připojit k sériové konzoli. Většina z těchto zařízení má sériovou konzoli, ale dost často bývá nějaká skrytá, takže určitě to zařízení budeme muset rozebrat a trošku se podívat po té desce, možná vzít do ruky pájku a tak. Určitě dobrým startem je nám zase wiki, kde to dost často bývá popsáno, ale pokud bychom měli třeba v ruce úplně nějaký nový zařízení a chtěli bychom si dokázat, že to taky zvládneme, tak to není nic těžkého. Hledáme 2 až 4 nějakých podezřelých, ne úplně vodičů, jako tu mám napsáno, ale možná nějakých pedů, neosazených plošek a tak dál. Někdy bývají označení RxTx GND 3v3, mám to seřazený asi tak jako podle důležitosti. Potřebujete hlavně tady tyhle ty datové vodiče RxTx. Zem, tu si vezmete tak jako kdekoliv.
A napájení nepotřebujete ve většině případů vůbec, pokud použijete ten správný kábel, který vám za chvilku ukážu. Občas jsou ty piny označené. V případě TP-Linku ten si většinou označuje TP-In a TP-Out, ty RX, TX vývody. Občas tam není vůbec nic. Občas je to ve formě nějakého neosazeného headru, ale někdy taky, i když najdete ten header, který je ten správný, tak výrobce ještě dál ten obvod nějak poškozuje, že tam jsou třeba v cestě nějaký nulový odpory, který neosadí, tím pádem vlastně ta cesta je přerušená a musíte na to přijít. Co potom k tomu, když najdete ty správné plošky, což si ještě tady potom uděláme takový drobný trénink, tak co k tomu potřebujete, abyste se k tomu připojili? Potřebujete konvert nějaký, něco, co vám vytvoří v počítači virtuální sériový port a něco, co vám přizpůsobí ty napěťové úrovně, protože tady je to 3,3 V, zatímco sériový port má 12 V. A tohleto, tenhle ten káblík to umí obojí. Najdete ho na nejsnadněji a nejlevněji na eBay, když si tam zadáte něco jako PL2303, což je čip, který v tomhle tom je, nebo USB TTL, nebo CA42, což je takový káblík, který sloužíval jako datový kabel ke starým Nokiím, tak tohle je vlastně taky on. Když z něho ustřihnete ten konec a dáte si tam takovýhle nějaký sondy, tak máte super kabel na hraní si s routerama. Akorát, pokud jsou tu nějaký uživatelé Windows, jsou? Nemám. Tak to je jedině dobře, ale stejně tak pro formu. Uživatelé Windows mají drobný problém, protože tady s těmahle těma převodníkama, s těma čipama, které jsou vevnitř, tak možná pravděpodobně začala firma FTDI, nebo dělá aspoň jeden z nejznámějších čipů, který proto slouží. No a samozřejmě kutilové z Asie, tak začaly ty čipy kopírovat a ve velkým potom prodávat v různých zařízeních. No a firma FTDI se s tím snaží bojovat dlouhodobě. Nejdřív to dělala tak, že vám ten jejich driver odmítal fungovat s nepravým čipem a teďka nasadili ještě brutálnější taktiku před pár týdny. A to tu, že pokud vy zapojíte čínský káblík k vašim Windows a Windows Update vám aktualizují ovladač, tak ten ovladač vám to zařízení prostě umrtví. On mu nastaví takový ten vendor ID a product ID na nulu, což znamená, že to potom v těch Windows už úplně, a vlastně i v Linuxu úplně přestane fungovat. Vtipný je, že se snažili softwaráři z FTDI poslat i patch do Linuxového kernelu, aby se i Linuxový kernel choval úplně stejně a poškozoval ty čínský káblíky. No a vývojáři Linuxu naznali, že vlastně to ti vývojáři z FTDI řeší na špatné straně jako ten problém a je asi špatný jako ničit něco uživateli, který něco koupil v dobré víře. Takže naopak oni ještě přidali do Linuxového kernelu ten nulový identifikátor pro ty poškozený káblíky, takže v nějakým posledním kernelu, pokud si vycheckoutujete Git a přiložíte si ho sami, tak vám budou fungovat i ty poškozený kabely. Tak, toliko ke káblíkům. Pojďme se ještě podívat, jak vypadá ta sériová linka. Já tady mám takový typický obrázek routeru, jak vypadá, když se vyndá deska z té krabičky. A tady se úplně jako vybízí, kde tu sériovou linku najít. Že když se podíváte, tak tady tyhle ty čtyři piny, teda minimálně mně to přijde, že tu jako vyloženě svítí. A když se na ně podíváte blíž, tady to půjde asi docela těžko, ale tak když potom třeba si někde tu prezentaci stáhnete, tak tady můžete vidět, že nám potřebujeme nějak identifikovat, který ten pin je který. A tady vidíme, že nám jde plusový, jak to říct, cesta z plus pólu tady tohohle kondenzátoru přes tady tuhletu první plošku. No a z tohleto pravděpodobně, nebo určitě bude výstup tady z tohletoho napěťového stabilizátoru, že tohleto 100% bude 3,3 V. Ani nemusím to měřit, a jenom takhle okem to poznám. Stejně tak, když byste si hodně přiblížili ten pin vedle, tak ten má přes sebe takový křížek, že je evidentní, že
ten pin je spojený tady s tím jeho okolím, tak to bude zase pravděpodobně zem, GND. A ty dva piny ostatní, tak tady mají nějaký drobný odpůrek a ty cesty vedou potom někam semka do procesoru. Tak to je evidentní, že to bude RX, TX. A to už potom odhalíte, prostě pokus omyl. Buď to zapojíte tak, anebo křížem, jednou to musí fungovat. Jinak pokud se na to ještě podíváme takhle jako obecněji, tak samozřejmě procesor, do něj jde všechno, to poznáme. Tohle to je ramka, tady ještě jako ne BGAčková, ale v hezkém tuším TSOP pouzdře, takže případně taky se dá jako odpájet horkým vzduchem třeba připájet jiná, má ten v tu chvíli jako výkonnější router s více ramkou. Tady je SPI flaška, ve které je celý systém, stejně tak se dá vyměnit, prostě dá se s tím krásně hrát. Tady mám jednu ukázku, jak to vypadá, když výrobce ten obvod poškozuje. Tady se zase jako tak nabízely 4 piny, ale potom, co tam tady nějaký partizán připájel 4 drátky, tak zjistil, že mu to nefunguje. A když si propípával dál tu cestu, tak tady zjistil, že si nejsou osazeny nějaký nulový odpory, že ta cesta je přerušená. Nevím, proč tam nedal jenom cínový blob, ale vytáhl si tady další drátky. Asi to má rád trošku, že je v tom trošku čurbes. A pokud se nám podaří k té sériové konzoli připojit, tak pravděpodobně po restartu, co uvidíme, je U-boot. U-boot je zavaděč systému, pokud bychom to připodobnili k běžným počítačům, tak je to něco mezi BIOSem a GRUBem, respektive tak nějak jako všechno dohromady. Bohužel dost často je ten U-boot obohacený, je v nějaké prahistorické verzi, je obohacený o asi 1000 patchů od výrobce toho zařízení, a který trošku zkomplikují tu práci s ním. Ale aspoň obecně jako dost často se do toho U-bootu dá skočit do nějakého jeho shellu. Zase budete muset projít wiki a najít nějaký postup, jak se tam dostat. Třeba u tohle zařízení musíte zběsile mačkat písmenka VL, tuším, abyste se dostali dovnitř. Ale jakmile jste v něm, tak můžete skrze TFTP si nahrát do ramky jakýkoliv image z vašeho počítače a ten následně z té ramky přepálit do té SPI flash a tímhle tím vlastně nahráváte ten software do té flashky z U-bootu, z prostředí, který je jako nadřazeno tomu běžícímu systému a ze kterého hledat, co můžete zachránit. A pokud už se nám podaří teda OpenVRT nějak do toho zařízení nahrát, tak pojďme si říct aspoň tak nějak jako obecně, z čeho se to skládá. Určitě je tam samozřejmě Linuxový jádro, v Barrier Breaku je to 3.10. Určitě je tam BusyBox, což dřív tvořilo úplný základ toho user spaceu v OpenVRT. A dneska už je trošku jako vytěsňovaný dalšíma nástrojema, které jsou napsané přímo vývojářem OpenVRT. Například je to initdaemon procd, o kterém si potom povíme trošku ještě jako pár bodů. Systém pro zasílání zpráv, UBUS, je to podobné něco jako DBUS, akorát takový hodně lehčí, aby to na těch routerech běhalo svěžně. A správce balíčků OPKG, jak už jsem říkal, je to podobný jako DPKG v Debianu. Konfigurační interfejs UCI, zajímavá věc, ještě si povíme. A webový rozhraní LUCI, což je to UCI a Lua k tomu. Procd je hrozně pěkně vypadající initdaemon, napsaný na míru pro OpenVRT, inspirace je ze systemd. Teď nevím, jestli se nedostali kopřivku, nevím, jak to máte s Lenartem Poeteringem, ale musím říct, že jako minimálně můj názor je, že procd je moc hezký. Není to takový moloch jako systemd. Řekl bych, že si to z toho vzalo to i ty pěkné věci, jakože třeba init skripty už nejsou, už jsou jenom takový ty shellový, to říct nějak česky hezky, stubs. No, jo, pahýly. Jsou to jen šelový pahýly, kde prostě tomu procdí řeknete, tady mi tohohle démona a nastartuji s takovýmahle parametrama a on ho zároveň jako ten init ho sleduje. Když se mu třeba změní konfigurák, tak ho dokáže reloadovat. No, když by, nedej bože, nějak spadnul s nějakou chláškou, tak ho znova nastartuje a tak dál. A funguje to pěkně. Stejně tak nahrazuje
nebo jo, nahrazuje démony Watchdog a Syslog, což dřív byly jako samostatný démony, dneska už je to součást toho prozdí a tak dál. OPKG, možná už jste se někdy, pokud si někdo hrajete s nějakýma takovýma těma starýma Nokiema, těma jejich prvníma smartfonama, tak vám to může znejít povědomně, tam se používaly i PKG balíčky, což je v podstatě to samý, protože OPKG je fork a IPKG není dál vyvíjená, ještě si to někdo zaregistroval jako ochrannou známku, takže tam takhle jako vtipně změnili to písmenko. Ale jinak IPK a OPK jsou identický soubory, jak už jsem říkal, podobný jako DEP balíčky, takže je to TARGZ, vevnitř jsou nějaký data TARGZ a control TARGZ, ve kterým máte ty binárky a potřebné informace k tomu, jak to nainstalovat. Rozdíl oproti těm DEP balíčkům je, že ty v těch IPK balíčcích je vyšší rozlišení cílové platformy. Zatímco v DEP balíčku by pravděpodobně bylo napsáno jenom MIPS, což jsou asi tak, což je asi tak 90% routerů na trhu, tak v IPK balíčcích a můžete to specifikovat jako užej, což potom to OPKG využívá. UCI, jak už jsem říkal, to je hrozně fajn věc v OpenVRT, protože standardně máte, já nevím, určitě jste konfigurovali nějaký Linuxový démony, nějaký FTPko, Sambu, tak určitě víc než jeden, takže mi dáte za pravdu, že konfigurovat to musíte mít nějakou znalost toho konfiguračního souboru, jeho syntaxe a tak. Ta syntaxe se liší démon od démonu a teď pokud byste chtěli nad tímhletím postavit nějaký konfigurační interface, tak vlastně musíte zacházet jako s každým tím konfigurákem, psát pro něho nějaký parser a tak. A tohle v podstatě dělá UCI. UCI zavádí jednotnou syntaxi všech konfiguračních souborů. Ty jsou umístěný v etc config. A vy, když zavoláte init script nějakého démona, ať už start, reload nebo něco takového, tak ten init script vezme tady tenhle ten konfigurák ve formátu UCI, vyzobe si z něho ty potřebné informace a tomu démonu je předá buď to ve formátu parametrů na příkazové řádce, a nebo vytvoří nějaký dočasný konfigurační soubor, typicky ve var etc, a předá ho tomu démonu jako jeho konfigurák. K tomu ještě patří binárka UCI, které můžete ty UCI konfiguráky modifikovat. Můžete dělat takové věci, jako že uděláte více změn a až potom zavoláte UCI commit a všechny ty změny se atomicky aplikují a tak dále, tak dále. A vlastně to UCI dělá tu mezivrstvu potom pro webové interfejsy. Takže ty už jako skrze tohleto celý ten systém konfigurují. Když už jsme takhle zabředli do nějakých větších technikálí ohledně OpenVRT, tak možná by bylo vhodné zmínit, jak je to vlastně s tím file systémem. Já už jsem něco říkal o SquashPS. Tak pojďme na to. Běžný routery je problém, že mají jako velmi málo paměti. Typicky to bývá nějakých 4 až 16 MB na té SPI flashce. A teď vy byste rádi to využili jednak jako na maximum, druhá musíte počítat s tím, že je to raw flash, takže nějaký třeba ext si tam nedáte. A ještě by bylo třeba fajn zachovat nějaký funkce, dejme tomu restartu do továrního nastavení a tak. Takže tohle to všechno OpenVRT umí a umí to skrze takový jako komplikovaný systém různých overlayů a tak dál. Ale přesto, tak pojďme na to. Tohle je, tenhle ten obrázek je jako celá fleška v routeru. Takhle trošku odděleně, tady máme metodu 4, čtvrtou partitionu, která se označuje ART, to je teda specifikum pro TP-linky, ale jsem o to zmínil. V tom bývají nějaký data pro Wi-Fi, nějaký kalibrační. Na to se nesahá, protože pokud se to smaže, tak Wi-Fi už nikdy nenaběhne, což je zrovna případ tady tohoto routeru. A stejně tak se nesahá na metodu 0, což je bootloader, což je ten uboot. Tak to se taky považuje
pohledu OpenVRT z nedotknutelnou část a pokud to není úplně nezbytně nutný, tak vždycky se spíš vývojáři OpenVRT snaží nějak ohnout, dejme tomu kernel, nebo kolem něho udělat nějaký wrapper, nebo tak něco. Prostě nějak jako vyhovět nastavení toho bootloaderu, jenom aby ho nemuseli přepisovat, protože přepisovat bootloaderu je prostě kritická operace a když si ho smažete, tak máte docela problém. Musíte potom třeba, dejme tomu, vypájet tu flashku z toho zařízení nějakým externím programátorem, jestli tam znova naflashnout, nebo se pokusit skrze JTAG interface a tak dále, tak dále. Jako není to snadný, ani rychlý, ani příjemný. A ten zbytek mezi tím, tak to je OpenVRT. Celý tenhle ten prostor, do něj můžeme přistoupit skrze MTD5, a ta partition má název firmware. Takže když třeba z toho OpenVRT samotného chceme celý OpenVRT přepsat a dejme tomu novou verzi, což je možný, tak zapíšeme do té partičny MTD5 a ta přepíše kernel, tak celý file, celý file systém. Pod tím, MTD1 je teda kernel, pod tím je MTD2, což je overlay FS, a ten overlay FS vám spojuje dvě partitiony, které leží ještě pod tím. A jedna je squash FS, ve které je ten váš čistý systém, pokud si ho nahrajete, tak tam je celý file systém se vším tím nastavením, tak jak jste si to zkompilovali. A potom je tam ještě JFFS2 část, která je read-write. A pokud vy děláte nějaké změny do toho file systému, tak to vlastně zapisujete do téhleté partitiony. A pro overlay FS vám to potom spojí a vám se to v systému jeví jako jedna jediná partition a vůbec jako nevidíte, že vlastně ty změny se zapisují někam a jenom dělají overlay nad tou read-only částí. Výhoda tohoto řešení je, že pokud byste chtěli udělat factory reset, tak vlastně vám stačí smazat tuhletu JFFS2 partitionu a naběhne vám to zase tak, jak je to v tom squash FS, to znamená jako neposkvrněno od startu. Je to z toho důvodu, je to takhle vymyšleno, taky aby to bylo ten systém takový jako odolnější vůči nějakým zásahům a tak dál. Ještě speciální případ je teďka s NAND pamětma. Čím dál tím víc zařízení se začíná objevovat, který mají NAND paměť. K té se musí ještě přistupovat jako specifickým způsobem, protože NAND paměť se má tendenci se mnohem častěji a snadněji poškozovat než norka, která je tam standardně. Takže se nad tím musí používat vrstva UBI a potom je tam ještě nějaký GLUEBI, což je zase nějaká mezivrstva, která vám dovolí na to UBI namountovat file systém, který je určený pro block device, takže to squash FS a tak dále a tak dále. Je to trošku komplikovaný to vysvětlit, ale doufám, že jste z toho aspoň něco postřehli. Raději pryč od toho. Jak už jsem říkal, je možný se dostat do továrního nastavení tím, že smažete ty svoje změny v té read-write partitioně. A díky tomu, že je to takto rozděleno, tak funguje fail-safe mode. To znamená, když vy uděláte nějaké změny, které vám ten router umrtví, tak ještě nemusíte jako všechno mazat, ale máte možnost to upravit. A to tak, že se dostanete do fail-safe modu, což se dělá dvouma způsobama. Pokud je na routeru nějaký tlačítko, tak zpravidla má několik funkcí a jedna z nich je, že když router restartujete, odpojíte od napájení a znovu ho připojíte a zběsile mačkáte to tlačítko, tak ono vám to diodama nějak zasignalizuje, že se dostal do toho failsafe módu. A nebo pokud máte seriovou konzoli připojenou, tak když to bootuje, tak vám tam letí hromada informací a mezi něma je výzva, že pokud mačknete klávesu F a Enter, tak se taky dostanete do toho failsafe módu. A teď co to vlastně je? Failsafe mod je něco podobného jako takový ten režim ve Windows pro nějakou takovou ty záchrany systému, tak tohle je vlastně docela podobný, protože OpenVRT v tom případě naběhne úplně s minimem běžících démonů a hlavně naběhne jenom s připojenou tady touhletou squash FS částí. Takže zase ve výchozím nastavení a ještě s nějakým telnetem puštěným na 192.168.1.1, což je mimochodem adresa, kterou potom mají všechny porty,
A vy si tam můžete připojit potom ručně tuhletu JFFS 2 část, opravit to, co se vám tam nepovedlo, rebootovat to a tím to svoje snažení předchozí zachránit. Tak, toliko k tomu, aby jak případně zachránit router, když si s ním hrajeme. A tak pojďme si s ním hrát ještě víc. Vy máte možnost sestavit si vlastní firmware, který do toho nahráváte. A to je několika způsoby, teda vlastně dvěma. Jeden z nich je ten příjemnější a ten si teďka popíšeme. Tohleto řešení se jmenuje Image Builder. Tam, kde většinou stahujete ty instalační balíčky pro svůj router, tak máte možnost stáhnout si nějakou větší binárku, teda binárku TargZ, tuším, což je ten Image Builder, což je takový prostředí, zase framework, který obsahuje předkompilované balíčky pro ten váš router. A vy si z nich můžete sestavit instalační balíček pro vás na míru. To znamená, například můžete tam přidat si nějaký vlastní software, který tam chcete mít v té standardní instalaci, to znamená v té squash-fs části, v té read-only. Uděláte to tak, že prostě předáte tomu proměnou packages a potom vylistujete ty balíčky, které tam chcete s pluskem před jejich názvem nebo s minusem, pokud je tam nechcete. Stejně tak můžete předat proměnou files a s nějakou cestou a všechno, co máte v té předané cestě uloženo za soubory, tak budou zase přidaný do té squash-fs části. To se třeba hodí k tomu, že dejme tomu, chcete mít nějaký konfigurák modifikovaný tak, aby vám to zařízení, když naběhne z OpenVRT, už bylo nějak přizpůsobeno vaší síti, kde ho zapojíte. Třeba například standardně je na lanové straně nastavený jako adresa 192.168.1.1. Jste zvyklí v domácí síti na nějakou jinou, používáte jinou, například tohle můžete ten konfigurák modifikovat v téhleté části, v téhleté složce a on se vám nainkluduje do té binárky, kterou potom do OpenVRT nahrajete a budete to mít skonfigurovaný tak, jak jste si zadali. To použití je velmi jednoduchý a velmi rychlý, tím, jak je to předkompilovaný a vlastně jenom skládáte ty binárky do nějakého toho instalačního balíčku. Pokud napíšete příkaz make info, vyhrne vám to hromadu informací, ve kterých se určitě rychle zorientujete. A to by asi tak tomu bylo všechno. Je nutný teda přidat nějaký profil, jméno profilu, což typicky bývá jméno toho zařízení. V tomto případě je to zase VDR 4900 a tak podobně. Když budete vědět, co máte za router, tak určitě tam najdete ten správný profil. Jak potom, když vám v tom OpenVRT běží a vyjde třeba nová stabilní verze, nebo si zkompilujete z toho Image Builderu nějakou vlastní binárku, tak jak to do toho zařízení nějak bezbolestně dát? Na to je tam nástroj sysupgrade. Vy si stáhnete tu binárku, která musí mít příponu sysupgrade, to je ještě jako druhý typ binárek, který můžete tam na downloads.openvrt.org najít. A tuhletu binárku předáte příkazu sysupgrade. Ten zapíše všechny ty změny do flashky, zařízení restartuje, ale co víc, dokonce umí zachovat všechny ty změny, které vy jste si v tom zařízení provedli, takže umí nějak zachovat a přizpůsobit ty změny, které máte v té read-write JFFS 2 partičně. Pozor na to, abyste tam dávali ten správný firmware, ale myslím si, že jsou tam taky nějaký základní jako testy, jestli jste se neuklikli a tak dál. A taky pozor na to, že ta funkcionalita toho, aby vám to zachovalo, ty uživatelské změny, nemusí být úplně 100%, chce to raději vyzkoušet. Ale je to jinak poměrně komfortní. Můžete to provést klidně přes SSH a tak dál. Nemusíte tam provádět žádný větší kouzla a magie. Sestavit si můžete vlastní firmware i úplně ze zdrojáků. Je to trošku komplikovanější. Musíte vědět, jak to nastavit, ale je tam, pokud jste si někdy kompilovali vlastní kernel, tak OpenVRT vychází z buildrootu a ten používá něco vlastně stejný nástroj jako kernel kconfig. A v něm si prostě nastavíte tenhle, jako, který software tam chcete, který software tam nechcete. A můžete si
Tam můžete si třeba přidat nějaký vlastní balíček, napsat si k němu makefile. To si dneska ukazovat nebudeme, to je poměrně komplikovanější záležitost. Musíte nějak zautomatizovat svatou trojici configure, make, make install a tak dál. A taky musíte počítat s tím, že pokud napíšete make, kouzelný příkaz make, tak se musí přiložit taky cross-compiling toolchain pro to vaše zařízení a to je poměrně náročná záležitost. Sestavit nějaký základní set softwaru, například pro tenhle ten router na nějaké i5C, co mám doma, tak trvá, dejme tomu, zhruba hodinu. Ale pokud byste se chtěli přiložit všechny balíčky, které jsou v OpenVRT dostupné, tak počítejte s těma hodinama, třeba 5. A tak. Většinou, pokud nejste vývojáři, nechcete udělat v OpenVRT nějakou revoluční změnu, tak vám bude stačit ten image builder a sem pravděpodobně nepůjdete. Ale možné to je. Tak, aby jsme trošku vybublali z těch vývojářských věcí a toho, jak OpenVRT funguje na té nejnižší úrovni, pojďme si trochu říct, jak to funguje s nastavením sítě. Naprostá většina zařízení těch routerů tak má samozřejmě procesor a ten procesor má pouze jeden Ethernet a dost často integrovanou Wi-Fi. A to jsou jediný dva interfejsy, které v tom zařízení vidíte. Na tomhletom obrázku, což je mimochodem Asus VL500G, taky už poměrně historický zařízení, ale pro nás jako krásný ilustrační příklad. Tak ETH 1 je Wi-Fi a ETH 0 je ten jediný Ethernet, který ten procesor má. No ale jak víte, tak většina routerů nemá jenom jeden Ethernet na té lanové straně, ale jich tam víc. To je z toho důvodu, že všechny zařízení mají switch chip interní. Je to vlastně malý switch uvnitř toho zařízení. A ten switch je jedním ethernetovým portem propojený s tím ethernetem v tom procesoru a zbylý porty jsou vyvedený ven. Skrze ten switch chip se protahují jak WAN, tak ty LAN porty, a je to realizovaný skrze VLANy. Takže vy tu máte tady VLANu 1 WAN port, ta vám skrze to vybublá v tom systému jako ETH 0.1 a tenhle ten zbytek vám uvidíte všechny tyhle ty porty 4 uvidíte v systému jednotně jako ETH 0.0. Protože Wi-Fi a ty LANové porty jsou vlastně ve stejné síti, tak se spojují vevnitř do bridge, který má ve výchozím nastavení název BRLAN a na něm je právě potom ta adresa 192.168.1.1 a tak dál, tak dál. Jsou teda tací, kteří tvrdí, že si kupují router a ne bridge. A ty potom to svoje zařízení podle toho upravují, ale ve výchozím nastavení je to takhle. A pokud se podíváme na konfigurák, který nám popisuje tenhle ten případ, tak si jednak ukážem, že je to docela snadné to nastavit a taky jak vlastně vypadá ten UCI konfigurák. Takže tohle je konfigurační soubor pro síť ve formátu UCI. Na začátku, nevím, jestli to vidíte, doufám, že aspoň trošku, nastavujeme loopback, snadný, ifname, LO, protokol static, adresa 127.0.0.1, maska 255.4.0. Potom, když skočíme dolů, tak tady říkáme, že máme jedno zařízení switche, option reset, že mu na začátku při bootu systému pošleme reset, to je u většiny switch chipů nutný, aby se zinicializovali správně. A taky mu řekneme, že povolujeme VLANy, podporu VLAN. Poslední dva bloky nám nastaví právě ty VLANy. Mám tady drobnou chybku, teda přehodil jsem čísla těch VLAN 0 a 1, ale přesto. Tady v tom spodním bloku říkáme, že na zařízení switch 0, který jsme si zadefinovali vejš, spojíme porty 4 a 5, do VLAN 0, má tedy být teda VLAN 1, a ta pětka, port číslo 5, je ten, který nám spojuje ten switch chip s tím interfejsem toho procesoru.
Takže ho tady označíme T-čkem, což znamená, že je tagovaný. A stejně tak potom vejš, řekneme, že lanové porty jsou 0, 1, 2, 3. To jsou ty, které vidíme potom na těch, Ethernet, na těch klecích zvenku. A opět ta pětka tagovaná, ta, která nám mluví s tím procesorem. A ve finále řekneme, že ETH 0.0 teda je WAN, config interface WAN, a běží nám na něm DHCP. A tady ještě zadefinujeme interface LAN, kterýmu řekneme, že je bridge, že má nějakou pevně danou adresu a že v tom bridge jsou dva interfejsy. ETH 1, což je Wi-Fi, a ETH 0.1, což je tady ta zadefinovaná VLAN s těma LANovýma portama. Tím, že řekneme, že se jmenuje tenhle ten interface LAN a tenhle WAN, tak tím definujeme pro nějaký výchozí skripty, které v OpenVRT jsou, jaký pravidla mají pro jednotlivý rozhraní v IP table zdefinovat, a takže nám to automaticky nastaví takový ten, jak se to jmenuje, maškarádu a tohleto, překlad adres a tak. Takže od tohohle je to odpíchnuto, musíte mít v každém zařízení interface WAN a LAN. Tak a dost už veškerých technikálí na nejnižší úrovni, abych vás nevyděsil úplně. Samozřejmě i OpenVRT má klikací prostředí webový, ve kterým můžete, který přestože je to webový, že je to hodně vysoký, nehrajete si přímo někde s příkazovou řádkou a tak, tak je to poměrně mocný, dá se v tom nastavit opravdu všechno. Můžete tu instalovat balíčky, můžete tu nastavovat sambu, přípojné body, prostě tak, jak je to jenom jako klikací interface k těm UCI konfigurákům, jak jsme viděli na předchozím slajdu a jak si dokážete teďka určitě představit, jak vypadají pro sambu a ostatní. Tak. A to byl teda náš poslední slide, už poslední tak, a poslední odkašlání. A doufám, že jste si z toho aspoň něco dokázali vzít. Já jsem dneska byl trošku zmatený, za to se omlouvám. A pokud k tomu máte nějaký dotaz nebo cokoliv, tak směle na mě. Jinak už jsme u konce. Krásných 53 minut. Budu jenom s tím Sigmorem. Já jsem si s tím teda před pár lety hrál. Jenom s Asusem, ale Sigmod je to vlastnost jakoby toho TFTP, jakož to měl jenom ten Asus v těch starších modelech. Nebo jako do toho Sigmodu, jakože se musím někde napájet na nějaký piny, prostě, abych se dostal do té konzole sériový. Mm-hmm. Jako tam nebo to, že když to zdechlo, tak jsem to mohl prostě nahrát přes to TFTP. Zresetoval jsem to jakoby na tvrdo resetem, že jo, a mohl jsem tam ten image natlačit. Jo. To vlastně byla vlastnost jenom toho Asusu, nebo to je obecně vlastnost jako většiny zařízení, nebo je to per výrobce, jak se vyspí? Jo, přesně. Per výrobce, jak se vyspí. Protože vy, když jste mačkal ten reset úplně na začátku, tak to tlačítko nechytl Linuxový kernel, nebo jako OpenVRT bootující, ale chytl ho ještě zavaděč, což nemusel být ani, pokud to bylo hodně starý zařízení, tak to ani nemusel být uboot, ale mohla to být nějaká kreace toho daného výrobce Asusu, nebo koho jste to říkal. A je to docela častá funkce, ale ne úplně, že by to bylo ve všech zařízeních, ale hodně tady z těchto starších zařízeních tak fungovalo tak, že když jste nějak správně na to pomačkal nebo to držel správně dlouho, tak to začalo chtít na nějaké speciální adrese, nějak speciálně pojmenovaný soubor na TFTP. Ale není to funkce OpenVRT. Pokud jste tam OpenVRT měl a chvíli byste opočkal, až začne bootovat ten Linux, tak když byste to mačkal až pak, tak pak by naběhl ten OpenVRT failsafe mod, tak jak jsem ho popsal. Tu konzoli tam, já jsem to asi řekl trochu zmatečně, ale tu konzoli tam připájenou jako nemusíte mít ve většině případů. Jste schopný se tam dostat právě tím tlačítkem a je to signalizováno nějakým blikáním ledek, což určitě najdete někde na té wiki. Ale jediná informace jako v případě, že dojde k nějaký nešťastný události prostě při nahrávání nebo něco takového, tak v podstatě můžu s tím zvyky, ale Já bych teda jenom k tomu možná doplnil, že teďka nový firmware právě pro TP-Link, který jsou dneska asi jako nejjednodušeji cenatelný u nás, tak tuhle tu failsafe funkci v sobě mají.
Jo. Tepelinky? Ty faktory bootloadery to v sobě mají, ale tam je teda taková, no to je trochu složitější, jo. Pokud máte nějaký starší router od TP-Linku, tak oni ku podivu do poměrně hodně i starších routerů teďka vydali nové firmwary, dokonce tam mají jakousi podporu IPv6. A součástí toho updateu je i bootloader. To sebou nese ten problém, že tenhle ten update se tam takový jako celý, jako stále ten nedá naflashovat z OpenWrt, když tam naflashujete z OpenWrt, tak se tam nahrávají dva bootloadery za sebe a ten router je breaknutý, takže je potřeba, ale jen na to upozorní na Wiki. Když chcete přejít s OpenWrt na ten factory firmware, tak musíte z toho firmware, který má v názvu slovo boot, tak musíte na začátku odstřihnout nějakých x bytů, abyste dostali ten samotný firmware bez toho zavaděče. Pak se vám nastartuje ten původní firmware a pak můžete pomocí toho originálního firmware updateu tam znovu nacpat ten samý firmware a při tom příležitosti dojde k updateu toho bootloaderu. Jo, protože ono updateovat bootloader s OpenWrt není možné, tam je to zamčené. Jo, a když tohle to uděláte, tak potom, pokud držíte tlačítko QSS a zapínáte router, tak se vám rozsvítí letka QSS na tom routeru a v tu chvíli ten router si přiřadí adresu 120.168.0.66 a ptá se po té FTP serveru na adrese 120.168.0.86. a po nějakým konkrétním názvu souboru, který odpovídá verzi toho routeru. Takže takhle je možný do něj naflashovat vlastně libovolný firmware a zachránit ho bez toho, aby se rozevíral. Jo? Ale říkám, je to funkce v novém firmwareu, factory, takže pokud teďka koupíte nový router, tak už to právě v sobě bude mít, ale pokud máte nějaký starý, abyste tak dostat tuto funkci do něj, vyžadujete ty tři kroky, jo? Update na zpátky na factory, pak znovu přeflešnutí a pak se zase přeflešnutí zpátky na VRTčko. Jak si všechny modely to mají, nebo na Wiki? Minimálně to má ta 4300 a 3600, to znamená ty dvoupásmový takový ty velký černý krabice, no, něco jako tahleta. Pak to mají taky ty novější, ty Archery, C7 a C2, takový ty AZčkový, co na ně nejsou pořádně ovladače, takže to ještě. Ale ještě s těma TP-linkama můžete se podívat zase na, asi to bude na fóru napsaný, OpenWrt. A nějaký kluk začal dělat takový vylepšený U-boot zavaděč, ano, který má dokonce webový rozhraní. Skrze. Správně, ale údajně to nějak jako funguje, já to neskoušel. Funguje to, já jsem to zkoušel, mám to naflashovaný ve svých routerech. Zásadní problém je, jak tam takový naflashovat, když to OpenWrt vám to nedovolí. Musíš to pečnout, no. Takže problém je, že flashování tohle toho je ještě těžší, protože to začíná znamená to, že nejdřív zkompilovat celý OpenWrt s tím, že se tam pečne člověk, aby nebyl read-only ten bootloader. A nebo z toho prvního bootloaderu. A nebo z toho bootloaderu, ale to se nám potřeba potom vzít sériovou linku, jo. Bez sériový linky to nejde se z toho originálního bootloaderu, takže potřeba prostě tam vlíst, zkompilovat nový OpenWrt, to tam nahrát a z toho nového OpenWrt tam pak přeflešovat opatrně a ten bootloader a pak to resetnout a trnout, jestli se něco stane, nebo je z toho cihla, to je vždycky jako taková otázka. Takže obecně teďka jako u těch nových TP-linků teda nějaký recovery tam taky je, podobný jako bylo na těch Asusech. Ještě někdo něco? Třeba někdo z internetu se ptal na něco? Asi ne. Zůstal tam někdo? Bylo tam přes 20 lidí. No. Wow. 21. Max. Ještě možná teda těm USBčkům, když tam nejsou vyvedený, nebo když mám jenom jedno a můžu se tam vyvíst ještě i třeba druhý, jsou tam nějaké rizika, jako z pohledu nějaké flešky, nebo se když tam budou připojovat. Ne. Třeba jako typicky tady ty levnější procesory mají jeden USB řadič. A to, že třeba tady jsou dvě USBčka, tak to znamená, že tady tenhle ten šváb je normálně USB hub a co víc je dokonce čtyřportový. Takže vlastně vy už tady máte čtyři porty, ale máte tady jenom dvě ty klícky. Když si z něčeho nebo si v GM-ku koupíte dvě další klícky a popatrně to tady nějakým zvonkovým drátem tenkým
připájíte, tak, tak vlastně tady máte 4 porty. A nemusíte nic moc řešit. Ale jinak jako jinak běžný, pokud nechcete nic spájet, tak běžný USB hub by měl fungovat v pohodě. Víš, on je tam asi celkem problém s napětím. Že jako zase tady tohle router vlastně neutáhne. Jako... Je potom otázka, to už je prostě na nějakou potom hlubší analýzu, jak je to USBčko vlastně napájený. Nějakým vodítkem vám může být, když se podíváte na, na zdroj od toho routeru, kolik vlastně dává voltů a kolik, jaký prout. A z toho si můžete tak zhruba vytipnout, jak kolik to asi tak může utáhnout. No, budeme věřit, že to mají nějak jako inteligentně udělaný, že když to přetížíte, že se to nějak jako bezpečně vypne a neusmažíte to. Ale já jsem původně měl nachystaných pár ukázek na takovým Ubiquiti routeru. Bohužel jsem ho připojil ke špatnému adaptéru a on trošku zahořel. A, takže to bylo dneska bez ukázek. A třeba to Ubiquiti, tak má 5V adaptér. A když z něho takhle vyjmete tu desku, tak krásně vidíte, že napájení USBčka je vzítý přímo, přímo z toho kolíku, bez jakékoliv jako další logiky. Takže tam je potom evidentní, že kolik dá ten zdroj minus nějaká jako režie, dejme tomu nějaký 3 W, co tak může žrát ten malý routřík, tak to tam můžete potom navěsit na to USBčko. Když jsme zavětřili, nebo když jsme nás to uneslo až tady do tohoto pájení, tak jak jsem říkal, ty routery, jak jsou používané v té robotice, tak to se dá opravdu s tím jako vyhrát až do aleluja, protože ty procesory mývají I2C, SPI, GPIO, což jsou porty, které můžete jako pohodlně z user spaceu buď to číst na nich stav, nebo do něho zapisovat 0.1. Takže se dá, dá se to použít třeba k nějaké jednoduché automatizaci něčeho a tak dál s tím Internet of Things. Tak jo? Asi je to vše, ale případně můžeme potom ještě někde za rohem. Oh, děkuji.